Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jana Kolesárová. Dobrý večer, děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přišla. Jana Kolesárová, pokud by náhodou nikdo nevěděl, je slovensko-česko-americká herečka, žijící v Americe, v Česku i na Slovensku. Viac menej. Mm-hmm. Teď jste teda v Praze. Ano, jsem tu. A můžem teda, já bych vás chcela, aby jsem to tu nedržala. Ano. Vás pozvat, aby jsme si tu vypili společně taky čaj. Čaj? Ano, on je v podstatě něco? Taký špeciální čaj v této krásné drevené argentinské nádobke. Mm-hmm. A pozor, ale já tam vidím jenom... Jednu jako... slamku. A by vám nevadilo, že bychom si udělili? Ne, to mě nevadí vůbec, ale že tam nevidím žádnou tekutinu, jenom... Já vím. Tam je taká termoska, mohli byste mi ji podat, prosím vás, má tam... Jo, takhle vy tady máte nářadíčko. No. Aha, tak to já ani nevěděla. Tak chcete ji odevřít? Poprosím. Jo, a... On má v podstatě taky zbližu... A proč čaj? My jsme si mohli dát něco lepšího. Ne, to uvidíte. On je skvostný, skvělý. On má taky zbližující efekt, je to v podstatě... Jo, jestli to má to. No, že mi... Počkejte, a budeme to pít z toho poháriku. Ano, z toho poháriku. Vy můžete kludně se pýtať, můžeme z toho, a já vám to zatím připravím. Aha, dobré? No tak dobře. Jak to budete připravovat? Uvidíte, tak to stlačím a já to teda začnem, abyste se nějak nepopálil případně, že nevím, jaká je ta voda totiž to. Jako jestli je teplá? No tak, právě. Jo. Protože já jsem si to nemohla připravit, připravil mi to pardon, sympatický. Už jste to pila někdy ten čajíček? Samozřejmě, já to milujem, je úžasný, uvidíte. Tady je zajímavý, že vy žijete řadu let ve Spojených státech, že vy jste tam si našla vlastně partnera, nebo on si našel vás spíš tak a trošku vás přemluvil. Já už si to ani nepamatám. To je jedno, ale už jste tam dlouho, že už jo? Už dlouho, no. Prosím vás, a taky znáte tu hereckou praxi ve Spojených státech, ona je trošku jiná než v Česku a vždycky na Slovensku a my tady vždycky probíráme, že to je jiný, ale takový konkrétní věci to tady málo kdy řekne. Já jsem točila nějaké nezávislé filmy, kde je to v podstatě o tom istom. Je to vášeň, chýba tam nějaký finanční ten, takže vlastně lidé se dají dokopy a robí, co můžu. V podstatě velmi podobné. A zase, když se točí vo večom nějakom už jako keby štúdiu, tak to je prostě maximálna profesionalita. My tady máme ukázku, to je krásná věc, co děláte, kromě toho ještě, že hrajete ve filmech a v seriálech, tak tady máme ukázku, to se mi zdá úžasný, tý pantomimy. Ano, no. K tomu byste mohla něco říct, já bych si dal frkačku zase. Ano. Nezdraví, konečně. A dole hlavou. No ale měla byste, oni nám trošku stumte zvuk, ale vysvětlit, co to je. To je, no. To je krásný, já jsem se na to díval, to je celá série, že jo? To je série, no, my to tak nějak dáváme dokopy, toto z Ondrej Rudavský je úžasný animátor, samozřejmě umělec robí aj jiné věci jako to. A my tak tvoríme takéto grotesky, v podstatě jsou to improvizácie na jeden záber viac menej. Ano. Ale vždycky príde nápad a vieme, že to musíme natočiť teraz, pretože to už nenatočí. Nehatočí. Takže my to vlastne nejako vymyslíme v tej sekunde bez váhania sa proste nejak dostaneme do tej pozície kostýmy, vidíte, to je ano. V podstate, čo je doma v skrini, tak to sa teda udeje. No a on tam dotvára. Takže to sú také grotesky novodobé. No ale ja som videl, že ich je celá sada, že jo? Takže to je takový kanál na YouTube v podstate. No práve, no. Toto bolo na festivale Slam Dance, dokonca to vyhralo. Tí ľudia boli z toho úplne vlastne nevedeli, čo majú. Ono je potreba teda to vidieť s tým zvukem, my sme to tady museli stlumiť, ale on ten zvuk je tam dosť dôležitý. No my vysíme dole hlavou v podstate tam. To ste pochopili, no, že? No, to som pochopil. No. Ja celkem pochopím, ale čo. Takže... Vidieť, že vysoký mínení o mne nemáte, ale to naopak. Ta vodička, co hledáte? Vy jste si tady vytvořil takovou kuchyňku, takže já tady mám pocit, že jsem tu na návštěvě já, no. Co jste chtěla s vodičkou? No, vám to doplnit trošku. Jo, takže byste to zase vyzumkla? Já jsem to už to, no. Tak cítím. A vy máte velkou spotřebu toho, že? Já to mám velmi ráda, no. Tak já to... A prosím vás, pokud jde o stravování normální, tak to máte normální, anebo taky jako gondík?
Co to je gondík? No, to je roztrava. Tohle je gondík. Nebo, nevím, vy máte gombík k té slovenčině, ale jsem na to zvyklý. Ano, to je pravda, oni mají gombík a to klame. Ne, ale on má tu stravu, že jí všechno syrový, nebo co, tak já myslel, jestli máte taky takovouhle. Ne, ne, to ne, ale tak jako mám syna, který má 8 a v podstatě už tak nějak se snažím to tak... Vy jste tak rozkošný, když to tak... To je zajímavý, že se vám dám rozkošné s tím hrnkem. Absolutně, jako, to je úžasné. Já vás, no. A předtím vás, jsem se vám nezdá rozkošné. Ne, naopak, jako, ale ještě. A jsem rád, že to vím a už bez toho se nehnu. Já vám to darujem, chcete? No, já s ním uchodím po ulici a no. Tak mnou uvidím nějakou půvabnou dámu, tak ne. Ale to fakt tak profesionálně to zvládáte. To, mnoho lidí se toho tak trošku obává z začátku, že přece jen se to dotýká těch úst. No to já se na to vrhám právě proto. To je no, ten ale... požitek, že jo? Jo. No, ha. No je to výborný nápad, jak si s čajem takhle vydovádět, že jo? No právě. A to lidi to... utrácejí za alkohol a všecko a přitom no. Si můžou nasypat nějakou trávu. No, nehýbat. Že se nesmí. Nesmí. A proč ne? No vlastně může, ale pak vám ty lístočky polezou do no ale třeba mě to ještě víc nabudí. To je pravda, to mě nenapadlo. Ale s tou stravou, či to už je jedno? Ne s tou stravou, jo. No. Tak... Pardon, jak tohle působí na zažívání? Má to nějaký vliv? To ne, má to hodně vitaminů, minerálů, je zdravý. Ten člověk je fakt zdravý. Spíš funkce. Aha. Tak možné je, že se vám bude chcít, máte tu pauzičku v této show? Ne, nemám. Ne. Proto se na to ptám. Nebo že bychom to dotočili zítra, to jako nejde. To ne, ale... Sejdeme se po Kataru. To je pravda. Dobrovská. No ne. Maximálně se vám bude chcet trošku víc možno čůrat tím, že je tam dost. Tak když je to tekutina, to i předpokládám. Tak to je v podstatě všechno. Já většinu, jinak... co jsem vypil, jsem vyčůral. Ty můžeme vás odfotit. Můžete, mal... no. Ale nemám tu telefon. Kdyby... Chcete si udělat fotku? Velmi ráda, bychom si... Vás pojďte sem někdo s foťákem. Ale tak prosím, hej, to jak to robíte? Ne, to já udělám, já vám udělám speciální pitko. Já to pošlem teda člověku, který distribuje ten čaj a on bude úplně nadšený. No to ne, to by musel za to něco zaplatit zase, to ne. Reklamu zadarmo to nenávidím. To ne, ale to skoro jako pre radost, prestiž. Ale tady Dalibor už má to. Jak to chcete? Ona si Jana řekne. Já bych si... Můžem já? Vy chcete selfie? No, ona sama. Ne, no, ona ne, sama. Ne, iba toto. Ne, ona si to sama udělá. No, a můžete jít, Daliborek, bubu. Ale potom bych... Děkujeme a... Jděte si. Takže můžem trošku? No. Ale moc mě nearanžujte, nebo mě to přestane bavit. Dobré. Tak len ten, jako ten... Ne, to já udělám, to je rozkošáka to. Dobré. Počkej. Tak můžem? Ne. Ještě jedna. Ne, fakt to je úžasný. No, je, prosím, to se povedlo. A teďko, došlo to, takže já to doleju, už to chrochtlo zase. A teď mě napadlo... Může vás to baví, to mě baví. No, abyste první, kdo sem přinesl takhle něco, co si tady spolu můžu... Teda došla voda, jo? Já jsem hovoril, že ta termoska je malá. No to nevadí, to tak tohle je pro vás. A já si teď udělám taky fotku. Dalibore, už tady nebotrabuj. Šišmana, on je tak pečlivý a pořádnej. Nechte nás chvíli o samotě, jo? Máte tam bubny na hraní, hele? No a teď si udělám fotku já, jo? A s tím Gordem? Gord se to volá. No s váma a s Gordem. No.
Ale taky bych chtěl nějaký úsměv, ne takové jako to, tak. Ale takové jako svůdné, jako jsem dělal já, no. Tak moment, ale jako přitom takto? Ale no, už jste to skoro měla, no. Tak ještě raz, no. Takový půvabnej, s dovolením koukat na mě, tak. Ano. No začíná mě to bavit, dobrý. Výborný. Jo. Jana Kolesárová. Já to dám sem. Jo.